Opara ni gotovi ni? Čas 16.07. A pojďte ale od začátku! Nevím, čekáš tam přijdou! Sám. Pojď, Martine, nenego. Ano. Ještě, nenego. Dobrý den,
Jirko! Ale to čeká už, vole, to tam dá. Ty krávo. Co tam dělá Honza, vole, když je stoper, vole, mi řekni. Ne, pojď zová, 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 čeká. Vole, tohle je. K němu, Martina, tělo. Jo, musí už hrát do nohy, Tomáš. Jo, se kurva! Nejdu. Proč jeden? On to prejde, Tome! Vole, proč není tady, vole, na té straně? Martine, Martine, co máš? Zrychle! Zrychle! Jeden prosím! Míla!
A kde s tím? Kde s tím? Zase do, zase do. Hej, on. Tam byl! Jedna jedna vlastní. Nahrál. Jedna, dva. Druhý poločas. Hej! Na to mi to. Hej! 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 Hej
na střelbu! I na střelu! Jirko, zatáhni to, zatáhni to! Ty si věříš, ty vole! Jdi za ní! Kurňa, pojď za Dej si tam tělo, Jirko, dej si tam tělo, v klidu. Nevadí, dobrý, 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 jdeme. Teď to on si klidu, ty máš hlavu. Nakopni ho normálně, dostane žlutou. Pědu Permone, pědu jste se mi, jdi s ním. Proti! Půjde, půjde, půjde! Druhou, druhou dávej, druhou! Pojď! Pojď, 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 dávej to na druhou! Když ty němu, tak počkáš. Souvěte, kurňa! Dobře, Pavle, výborná nahrávka. Sám!
Kam co ještě? Jo, yeah. Jo, pojď, pojď. Prostě zabere, pojď, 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 pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojďte, čipe. Rikvi to. Pojďte se dva, pojďte. Já ti budu. Počkej, že ani čipe dostanu. Vyvonu. No, pojď, pojď, pojď. Jo! Je to tři. Kubo! Cože? Pojď, Kamile! Josef, koukni! Josef! Úplně druhou! Pěkná nahrávka! Konec 1-3.